Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém bych se vám hnedka na začátku chtěl hlavně omluvit, že dneska není Watch Dogs, ale to z jednoho prostého důvodu. Nestihl jsem to natočit a to je hlavně kvůli tomu, že tady touhle dobou, kdy vidíte tady tohle video, má být v jednu hodinu odpoledne, už jsem na cestě do Prahy. A je to hlavně kvůli tomu, že dneska v noci bude E3, to znamená největší konference her, doufám, že všichni víte, co to znamená E3. A my společně s Ripleyem, s Reloadem a všema lidma okolo budeme tady tuhle akci obrovskou streamovat. Bude to na naší televizi Ripley Online a mezi těma jednotlivými konferencema budeme také ukazovat naše pořady nové, jako je třeba Relax Swimem a podobně, takže se máte určitě na co těšit. Já budu velice rád, když dorazíte, je to vlastně pouze teďka zkušební provoz, aby jsme věděli, jestli se vám to bude líbit a podobně. Bude to na Twitch kanálu Ripley Online, v popisku videa naleznete samozřejmě odkaz. Pokud byste to nemohli najít nebo by to třeba byl špatný odkaz, tak samozřejmě Facebookové stránky Ripley. Tam se všechno dohledá, bude to startovat vlastně v 18 hodin a bude to teda celou noc, takže doufám, že s náma vydržíte třeba celou noc. Já tam nebudu přímo před kamerou, budu spíše za kamerou a to je hlavně kvůli tomu, že nedělám žádný ten pořad, ale chci tak nějak na to nahlížet, na všechno. Dohodli jsme se tak nějak s Vojtou Novákem, což je producent Ripley, asi ho taky můžete znát. A tak nějak bych to měl potom celý tak nějak řídit, uvidím, jak mě to půjde, jestli hlavně to tak nějak budeme zvládat a podobně. Ale jak říkám, budu velice rád, když nám budete společně držet palce, hlavně když prostě mě takhle tímhle způsobem podpoříte a budete teda na nás koukat. Takže ještě jednou zítra od 18 hodin na Twitch kanálu, ne na mém, ale na Ripley Online. Samozřejmě všechny potřebné informace naleznete také na facebookových stránkách Ripley. Já budu v té Praze, nevím, jestli tam budu mít přímo ještě i přístup ke své facebookové stránce, že bych vám to sdílel, ale možná, že jo, takže uvidíme. Každopádně držte nám palce a sledujte zítra E3, protože se tam určitě odhalí spousta zajímavých věcí, třeba na EA konferenci, určitě NHLko, na to se strašně moc těším a PlayStation třeba Uncharted, třeba jo, uvidíme. Tak jo, mějte se krásně a zítra čau.